sperma. Poškodí. Sperma a snižuje plodnost. Počkej, koukej. Koukej. Máčkni to. To na tě natáčí, vole. Co? Na tebe natáčí. To nevíš? Fakt jo. Těžký frajer, vole. Ty vole. Jak Sperma ti to rozhodí, vole. já už budeš žádný ani nemám. Ty budeš pak stříkat všude. Viď? Kuk. Močůvku. Ty mraky jsou krásný, koukej nahoře. Vem to nahoru. Vidíš ty mraky? Tak co, vidíš je? A ty vole, tamhle. Já vidím, já se snažím. A vnímáš to Já se vůbec? snažím Přírodu tady?